Pojďte blíž, ať se slyšíme, ať se vidíme a ať se ještě na poslední chvíli probožíme. Kdo to nestihl doteď, stihne to dnes. Nestráš. Ne. Já vám moc krát děkuju, že jste přišli na Chotiměřský masopust ročník 2022 v tak úžasném počtu a s tak úžasnými maskami, že jste si dali tu práci, připravili jste se, napekli jste, navazili, že nás je tady opět po dvou letech tolik. Za to si zasloužíte všichni potlesk, zamyslíte si to. Samozřejmě, že jsme zvažovali, jestli v této složité době a po tomto týdnu duplovaně složité pořádat. Nakonec jsme se rozhodli, že ano, ale nic to nemění na to, že naše myšlenky budou určitě alespoň na chvíli někde jinde, protože tam, kde se teď bojuje a kde je to hodně těžký, každý z nás určitě někoho zná nebo má přátelé, které jsou tam tu. Tak aspoň na chvíli jsme na ně měli vzpomenout a být tam alespoň duchem a za to vám taky děkuju. A když dovolíte, tak teď můžeme masopust oficiálně zahájit. Kamenné desky bohužel nemám, nestihl jsem to vytesat, tak aspoň pergamen z jemné občinky. Dva roky jsme si počkali a nakonec se dočkali. Lockdownů a karantén sedmero, ale upřímně, koho z vás to semlelo? Chotiměř byla silná a statečná. A ostatní slova jsou zbytečná. Teď ta krásná chvíle nastává, což neznamená, že každý hned nasává. Je tu čas se potkat a být pospolu a klidně pít u toho nealko, třeba kofolu. Jistě má to pár háčků, obzvlášť, když začínáme u macháčků. Tak mám tu čest pustit ti průvod do dědiny, aby se potkali známí, přátelé i rodiny, babči, dědové, strejdové a tety, pety. Festově to zajeste a zapijte a kouzelný svátek si užijte. Ať Chotiměř může v příštím roce růst, tak začíná nám masopust! Stanici a cíl je na Herberku, přízivého tygra, kde máme soutěže v masopustních hrách a disciplínách pro malé i velké. Těším se a děkuji vám všem. Děkujeme. A teď prosím jednu vánoční nadálečky za svého vánočního Stromku Sedláckého. Dobře. Thank you.
Thank you.
Bravo!